Dámy a pánové, naším dalším hostem je Rostislav Novák. Rostislav Novák tady před pár lety byl, to Laputika byla teprve tenkrát čerstvá, že jo? Nebo relativně na začátku. Na začátku. Měli bychom asi říct, že vy jste nejen zakladatel Laputiky, ale že Laputika je tady vlastně znovu zrození něčeho, co to vůbec nebylo, že jo? Při vší skromnosti, kterou vyžaduje, zejména Ema. Já si myslím, že ne úplně. Ne. Ono se na některý lidi zapomíná v tomhletom žánru. Třeba Voskovec a Werich, nebo Ctibor Turba, Bolek Polívka, Hibner, Continuo, no. Formani, je jich hodně. No ne, ale vy jste tam jako šli do takových riskantních i těch artistických čísel přece. Tak bez toho to nejde, tak ten risk je úplně tím základním jako stavebním kamenem toho cirkusu. No ale vím, že tam na začátku byly ty úrazy. Různý, byly. Že jo? A to je tak na... My jsme to... Mohli byste dělat takový top ten jenom? Slavili jsme výročí 5 let Putiky a tak jsme si k tomu jako sepsali seznam těch zranění, které jsme nazbírali. Byly to 3 A4, takže od takových věcí jako utržený lejtko, zlomený nohy, obratel, prasklá pobřišnice, zuby a tak dál. Tak tohle to všechno mohl bych vypočítávat dál, ale teď už se to neděje. Ne, teďko už vlastně, někde jsem četl, že od toho, co jste začali spolupracovat s tím finským režisérem, se to zlepšilo? No, tak nebo jste se to tak naučili? Tak teď víme, že to je nutnost, aby jsme mohli pokračovat dál. Když jsme byli fakt, nebo já jsem byl takový bezmozek v tomhle. My jsme vůbec nedbali na žádný bezpečnostní pravidla toho. No, tak ono to vždycky bylo impozantní, to vystoupení. Ono to trošku z toho bylo patrný. To bylo, jako to bylo vždycky impozantní, když se tam stalo to zranění. Jo. To jsem bohužel nestihl nikdy. My jsme se to snažili často zakamuflovat, takže jedna z našich zakládajících členek, Anička Šmitmerová, tak ta si zlomila právě na takový houpačce. Tak ta si zlomila nohu, jednu při premiéře, myslím, že to bylo. A hrála dál se Sádrou pak, normálně. Všechno to dělala, lezla na těch šálách. No ale máte to představení s panem otcem. To je kuriozní, to hrajete 5 hodin, prý. Kuriozní to moc ne... No ten čas... No. Byli jsme na začátku na 6 hodinách. 6 hodin představení? Představ... No, dobrý, to je, zkuste to, je to zážitek. No to věřím. Čili vy začnete v kolik? Začínali jsme v 5:30, teď začínáme už později, začínáme někdy v 6:30. A vy jste to zricali teda na 5 hodin? Na 5, no. Hoďku jsme stáhli. A hrajete sami dva? Sami dva. My tady z toho máme takovýhle doprovod. No, ale tatínek, no. No, ale to je náročný i na publikum trošku, ne? Tak na začátku lidi hodně očekávali cirkus právě a já jsem hrozně vděčný za to, že jsme, tohle je jeden z takových těch nejriskantnějších momentů, co jsme udělali v té dramaturgii. Já jsem chtěl udělat tenhle ten krok a zariskovat to jméno té kampany. Aha. A byl to takový jako otazník, buď ta kampany bude pokračovat dál a nakopne tenhle ten projekt nějak i mě a i právě to publikum, který nemá očekávat, že budeme pokračovat v těch zajetých kolejích. Aha. Tak jsme udělali tohle a já jsem chtěl, aby jsem si šáhl na dno svých fyzických možností, což se stalo. Je to skvělý zážitek. No a ještě navíc a s panem státu, otcem, no. Že jo? To má svoje zvláštní nivo, ne? Rád s otcem a jako také dlouhý představení. Často, tak zapravo je zvláštní být s tátou sám v té šatně. Není tam ta velká skupina těch lidí a na tohle představení se člověk fakt musí dlouho připravovat, dlouho se soustředit a pak taky to dojíždí a ten vztah se nám samozřejmě změnil. Kterým směrem? Dobrým. Jo. No a teď chystáte další premiéru? Letos to je takový rok, který nikdo nepředpokládal, ale ty vrcholy jsou 3. Jo. Děláme právě s tím finským režisérem, s Maximem Komarem, se jmenuje Batáky. To je takový návrat do počátku 20. století, do těch starých cirkusů, kabaretů. Pak máme druhý projekt, ten bude mít premiéru na letně, ten se jmenuje Hit, Tell the Difference, Pičo. A... Hezký název. A to je projekt, kde... Já jsem byl teď ve Rwandě a tam jsem byl vybírat kluky akrobaty, který
cvičejí na ulici, dva z nich jsou bezdomovci. Já jsem vystřelil do Rwandy kvůli tomu, že jste potřeboval sehnat nějaký lidi, nebo to byla při jiný příležitost? Já jsem tam měl sehnat lidi, já jsem tam měl dělat takový konkurs na pláži. Jo. No tohle je zrovna Elize, to je jeden kluk, který šéfuje ty akrobaty. Tam tohle je v Kigali, tohle, takhle on učí ty děti, jsou ve věku od 3 do 25 let a dělají to. Takhle to je jezero Kivu na hranicích s Kongem a on to viděl to tak jako já, tohle je jejich trampolína. Jo. A dělají na tom neuvěřitelné věci, skáčou dvojný salta. A čili kolik jich bude vystupovat? No já jsem tam jel pro 6. Jste jel pro 6, jo. To jsem věděl, že na to mám peníze. Mhm. Ale jsou asi levnější, ne? Ne, ta doprava je drahá. No doprava je drahá. Ale neodolal jsem tam a přivážím jich 10, ale ještě na ně nemám peníze. Takže teď musím sehnat ty peníze na ty zbylý 4. A nějak je rozdistribujeme. A jak tady budou? Oni tady budou jako... V půlce července přijedou, nějakých 5 týdnů bych s nima měl zkoušet a pak pouze 5 představení. A já doufám, že se nám podaří to představení přivízt do Rwandy. No. No a pak třetí projekt, a ten má premiéru 10. listopadu a to režíruje pan Krobot. Mm-hmm. Jmenuje se to Hany. Jo. A taky první koprodukce Dejvického divadla a Cirkla Putiky, no. Tak to bude velký. Neodolám, prosím vás, jaký zážitek byla Rwanda? Já jsem tam nechtěl být. Já jsem se hrozně bál, jsem se bál, že umřu. Já jsem se bál, že umřu na malárii, pak, že se mu spadne letadlo, že mě zastřelí, protože jsme byli 100 metrů od Konga. A jel jsem tam vlastně v nějaký takový, myslím, že to přišlo v dobrý moment. Já jsem se vrátil... Teď žiju tak jako s úsměvem, chodím pomalu, dobře se mi přemýšlí o tom, co děláme a hrozně si vážím toho, jak to tady vlastně máme možnost tuhle tu chvíli s tou naší kampaní v našem divadle dělat, protože tam jeden ten kluk, jmenuje se, on je hadí muž, on si umí dislokovat všechny klouby, umí si dislokovat lokty. Jako dislokovat znamená co? No vyhodit si je z kloubu prostě. A hodí si je zpátky zase? Hodí pak, no. A vyhodit to umím taky někdy, ale... No, ale tam je právě to, že on je skvělý akrobat, je mu 20 let, je ze 6 sourozenců, 4 bráchové, 2 ségry, nejstarší mu je 21, nejmladší 8. A v genocidě jim zavraždili vlastně komplet rodinu, kromě mámy, všechny. Aha. Nezůstal jim nikdo, strejčkové, tetičky, nikdo. A maminka přenášela uhlí na hlavě z Rwandy do Konga a v prosinci zmizela. A se nevrátila. A ty kluci, ty dva nejstarší bráchové, což je tenhle ten akrobat a ten jeho starší o rok brácha, tak ví, že se nevrátí a že jsou sami úplně a musí se o sebe postarat. A on namaloval takový obraz, který bude součástí toho představení. Tam je letadlo, tam on ukazuje cestu do Evropy nebo do světa, kde je vohnutý v té pozici toho hadího muže a že vydělá nějaký peníze, který přiveze zpátky, postaví barák, který bude pro postižený děti a tam je napsáno jako handicap je nová kvalita života. Tak tohle ti napíše prostě 20-letý kluk, který přišel o komplet rodinu. Tak takovýhle pocit, kdybych tam nejel, tak bych určitě ten projekt nemohl takhle dělat. No. To věřím. No, ale my jsme se dohodli, že vy tady něco předvedete, tak Rosťo, jak byste to uvedl? Je to jedna z nejnebezpečnějších cirkusových disciplín. To je dobře, je to ukázka to z toho nejnovějšího představení Batáky. Jo. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins, l'espère et tout aller, mon esprit tu t'aimais avec agilité, et comme une bonne nagère qui se pâme d'un autre sillon et guillemant, l'immensité profonde, avec une indicible et mal volupté, envole-toi bien loin de ce miasme morbide, va te purifier dans le supérieur et bois comme une pure et divine liqueur.
To bylo obdivuhodný. Jedno prknu a co nadělá radosti. Jo. Děkujem. Ne, ale je to obdivuhodný. A jak je to možný vůbec? A teď tam právě bylo, jestli jste si všímal nejenom těch, co lítali nahoru, ale no. To, co se děje okolo. No, viděl. To právě před těma 6 lety nebylo. To je to, co vlastně vy byste jako neměl vnímat. A jsou to všechny ty záchranné jako kroky, které oni dělají, když vypadávají z toho prkna. Tady na tom právě se děly ty zranění hodně. No. A když říkají to du, to myslí jako, že... Du, tak to je, buď se tleská. Ne, ale jakože, že jde. A du, tak to je, že se chystá ten další prvek. Jo, to bych uměl jediný řvát, du. Du domů! Dřív jsem na tom skákal, teď už ne, no. Teď už jsem schopný tak občas jenom zaskákat rovně a už to nechávám no, na tý další generaci. No tak jste si vyskákal svoje a vy se teď staráte o řízení, ne? Čeho? Jako no, na putiky toho? A toho provozu. A jak to s váma vypadá? Budete mít kde? Vy jste na jatkách, že jo? No, teď jde o to, jak dlouho. My jsme tam 2,5 roku, co fungujeme. A teď jsme se dozvěděli nedávno, protože my máme smlouvu o výpůjčce do května 2018. Zažádali jsme o prodloužení, protože ten prostor jsme chtěli zrekonstruovat a myslím, že nějak docela dobře funguje, do roku 2030, což je na dalších 12 let. A on nám ten magistrát neprodloužil. Ne. To znamená, že v tuhle tu chvíli vlastně poslední informace, kterou teď můžu říct, je, že máme poslední rok v našem divadle. A pak se neví teda. Nevím, tak teď čekáme, jak tak vidíte, jak to, jak se to tady mění každý den a na tom magistrátu to třeba může být úplně podobný. No to máte pravdu, no. Buchví, kdo tam bude zase. Takže, takže snaha je, tak my jsme to tam všechno budovali svýma rukama a... Tak je to nepříjemný, budeme se snažit, tak ta idea byla vůbec celou tu holešovickou tržnici předělat na nějaký kulturní centrum nebo volnočasový centrum, ale tak my jsme byla taková první vlašťovka a teď je vidět, že to pro někoho třeba zas tak zajímavý není. No. Tak no já vím, ale mezi tím jste se stali nějakým pojmem a tak, tak by bylo hezký, kdyby ta práta. To je nezajímavé, protože my sice máme... levnější nájem, ale nainvestovali jsme do toho takových peněz a takový energie, ale oni vlastně nevnímají, oni se ptají, ale teď vy nám nic nepřinášíte, co přinášíte vy jako kultura? No možná... To člověk jim nedokáže odpovědět. Možná spíš nějakého z města unést, jako, a jo. Pak požádat o výkupný s tím, že forma výkupného by byla, že vám to prodloužejí. Já nevím, abych je poslal právě všechny do té Rwandy, aby se podívali, no, jak to tam funguje. Možná by si pak toho vážili. Laputika Rostislav Novák. Rostislav. Děkuji.